hovořil tady tedy farář, mé osobě, já sice jsem ateista, nálazné na chvětu a neumím pomalu ani že pro ty všechny, kteří chtějí modlitbu od ateisty a možná vám zapísat na prsty maximálně, tak vám prostě jednoduše držím palce a pořádně bojujte. Pozdrav připojuje taky předseda České vlády. Tak, za chvilku se přiběhnou policisté Pukla, zvátí nás a budeme bez moderátorů. Budeme to moderovat asi. Ale bez takové to řeči se opustíme, že to je ročnější. A všechny věci šampionát toto Velké Moravy. Možná už si běhal i Petr Hrušek. Mám tam už uvidí. Už tam dokonal letí. Ráno si dal 80 km na kole, naběhl si půlmaraton a teď si ještě a to říká, co 30 dní. A teď vám to mandá. To byl pověděl. A co ještě už to dá? Takže musím to mít 30. Československý šampionát. České, a to je zároveň, to je Československé velkovracé, ale také České Československé. Ostatně slavíme 1180. Československý šampionát a ironmanský klasický tretí 3800 metrů plavání, 180 km na kole a maratonské obledu. Ironman 2013 se právě narodil. A my všichni se jdeme od toho, abychom pořádně fandili. A Pepa, hned jsem mluvil o velké